Tak, malé doplnění, takový add-on, možná jich bude víc, k tisku 3D modelu, 3D tisku modelu o 3D lapeníkom. Tiskl jsem včera, respektive přes noc, celou sadu takových prostě výškovka, křidelka a tak dále, prostě tenké vysoké věci, ocas na jednom tisku, jo? Prostě jeden tisk, kde tady je celý vyskládaný. Křidelka vlastně drží jenom za tuhle plochu na podložce a tisknou se takhle do výšky. Nejsou nijak jinak zajištěné. Jo? Tady je to všechno fajn, ale jak se tiskne víc a víc nahoru, tak se to takhle může, můžete se s tím setkat, tak se to takhle rozdrbe, abych použil odborný výraz. Jo? Rozdrbe se to proto, protože jak je to vysoké, tak je to velká páka. Já si to tady takhle opřu. A ta hlava v tomhletom směru, když tiskne, tak je to OK. A když tiskne, tam je vevnitř taková příčka, takovou příčku napříč. Tak jak je to dlouhé a pružné, jo, tak opravdu hrozně málo stačí i vlastně tah toho vlákna, kterým se tiskne, když jde takhle do boku, tak stačí na to, aby se to prostě prohlo a aby to kousek uhlo. Jo? Prostě takhle se to může stát. Protože skutečně celá ta dlouhá věc drží až dole na té podložce a je to fakt prostě měkoučké. Například u Messerschmittu, tak tam mají takovéhle vysoké části spojené takovým motýlkem, že jsou proti sobě do takového úhlu a vzájemně se prostě jistí, vzájemně se vytvářejí podporu tomu, aby to neuhýbalo. Tady u Easymaxe to není, je to takhle prostě na výšku, je to skutečně dlouhý díl, takže když se mi to vytisklo takhle, tak jsem si řekl, no, se mi moc nelíbí, jo, ale by to taky fungovalo, ale odsamcať podsamcať, jo, s tou tolerancí nějakým nedokonalostem. Takže jsem si ty křidelka vytiskl znovu, kde jsem si tady přímo v Simplify 3D přidal takový prostě tenký obdélníček. Jsou ty křidelka vůči sobě vlastně v úhlu, je tu přidaný obdélníček. A ještě jsem si tady přidal takovouhle dlouhou spěru, která mi to jistí nahoře. Obdélníček to spojí dole, aby to spolu drželo. A ještě ten obdélníček, který se až tady nahoře vlastně dotýká toho křidelka, tak to prostě jistí proti tomu nějakému posunu. Jo. A je to prostě mnohem lepší. Jo, zrovna se to dotisklo. No, mimochodem jenom ty křidelka 4 hodiny tisku, jo, nebo kolik, počkejte, já se podívám. 3 hodiny tisku, jo. Takže dvě křidelka se tiskly 3 hodiny. Jo. To je standardní nastavení. Jo, takže teď to můžu v klidu sloupnout a tak. Tak to je jenom taková zajímavost, jo. Kdybyste se s tím setkali, s tímhle s tím, tak nejjednodušší způsob je jít tomu naproti. A když se to kýve, tak tomu prostě udělat nějakou podpěru. Jak říkám, u křidelek nebo u čeho z Messerschmitta, na Messerschmittu 109, to už tak prostě bylo. Byl tam takový motýlek, jo, že se to pak rozloupalo ty křidelka. Tady je to v kuse. Třeba vám to tak to dělat nebude. S jinou tiskárnou, s jiným filamentem mě to takhle dělá, jo, takže tohle je taková možnost. To je jenom tak, jo, čau.